Teď. Čau, já jsem Martin. Čau. Co tam děláš? Co tam děláš? A teď. Já to tady mám. Dělej. Teď. Počkej. Stop. On se na mě směje. Včera jsem byl na tom vyšetření se srdcem. Píši vám Ale- pozdní sednout. To jsem řekla pro ty asi. Skutku nespí, ty vole, Martin, ty vole. Jsem na to. Jdem do klubu někam, ne? Do jakých klubu? To škýpne taky. Chtěla být krásná. Jak se cítíš? V pohodě. Akce. Ty vole, tak ustávej! Pojď. Kurva! Martin, počkej. Já vás seru na ten způsob života, jaký vedete na ty vaše sračky. Je mi z vás nablití. Dobře, je to tvoje. Včera jsem byl na tom vyšetření srdce. Vážně, a co ti zjistili? Včera jsem byl na tom vyšetření se srdcem. Dělej, jeden. Eli, natáčíme vážný film, ty vole. To je fakt.